Jako mladá byla Míla Myslíková velice krásná. V pozdějších letech jí korpulentní postava předurčovala pro role bodrých žen. V kontrastu se svým soukromím ji nejvíce proslavila starostlivá maminka Šafránková ve filmech o básnících. Milovala módu, svá kila uměla nosit a ráda cestovala. V 90. letech ji zlákala sekta Hnutí Grálu a Míla se přestala se svou rodinou vídat. Zemřela v Praze následkem mozkové mrtvice krátce před svými 72. narozeninami. Mladému člověku zamotá hlavu i Praha, já to vím, šila jsem tam za svobodná. Hodně jes. Nepij. Netoulej se po nocích. Radši se uč. Paní Aleno, vy jste teď docela podobná. Setkáváte se s tím, že by vás lidi poznávali v souvislosti s paní Myslíkovou? No, setkávám se s tím poměrně často. Akorát, že teta byla teda vyšší než jsem já, ale jinak vlasy, vizáž, gestikulace, prej hodně podobný. My jsme na hřbitově v Pony u Jihlavy, kde vaše teta odpočívá. Ona odsud pocházela? Pocházela z Třebíče, což je odsud asi 35 kilometrů, kde vyrůstala se svým bratrem z rodiči, s kterými je tady vlastně i pochovaná v Polní. A to z důvodu, že vlastně v Třebíči už nikdo nezůstal, takže tady žije můj bratr a ten se tady vlastně stará o hrob, takže proto odpočívají tady všichni. Míla Myslíková a Blažena Holišová jsou pro mě dvě takové pokračovatelky tradice Antonie Nedošínské. To znamená takové ty kypřejší maminky, navenek rázné, nekompromisní, ale ve skutečnosti velmi milující, které by pro ty svoje potomky udělali první a poslední. Maminko, proč pak stále leštíš ta zrcadla? Aby ses dobře viděl, jaký seš mladík. Určitě všichni musíme milovat holky z porcelánu, kde hraje neodolatelným způsobem tu šéfku té party dělnic, která se musí potýkat s tou inventurou, nejen ve skladu, ale i ve svých životech. Vy se tváříte, jako když o tom nevíte, ale jdete těm lajdačkám na ruku, vy o tom víte moc dobře. Vy mi tady moc nevyskakujte, vážený. Ty lajdačky tady udělali tolik práce, že se vám o tom životě nezdálo. Co se to stalo? Co jste to se mnou udělali? Že jsem jak vzduchoť! No, její nejvýraznější role, ale i prostorově, protože tam na kine je ve Vodnících. Ano, to bylo ve Vodnících. Já jsem se předem paní Míle omluvil, že tam využiju jejich tělesných proporcí a že se nám ještě zvětší, což zase obratností kameramana prošlo velice dobře, poněvadž on dokázal jí zabírat takovým způsobem, že jsme to pak mohli kombinovat s normálním velikostí ostatních herců. Děti neměla, protože nějak to nevyšlo, nemohla mít děti. Což je zarážící, protože jí znají všichni jako maminku. No, jako maminky. Většinou hrála jako maminky, jo, nebo matky maminky, manželky, ale sama teda neměla děti. No. A většinu svého života vlastně teda, když nehrála, tak cestovala, učila se jazyky, překládala, ona uměla asi 6 jazyků, psala pohádky, psala cestopisy. Co jí přivedlo k tomu psaní? Chtěla prostě asi, aby po ní něco zůstalo hezkýho, proto třeba psala i pohádky pro děti. To je celý. Ona se v 90. letech stáhla do ústraní, už vlastně natočila jenom jediný film v roce 93, ty poslední básníky. Ano. Proč tomu tak bylo, že se odmlčela? Ona byla nemocná a prostě necítila už se asi dobře na to, aby se ukazovala teda na veřejnosti. Už se necítila za takovou dámu, na kterou ona byla jako zvyklá. Ono se hodně psalo, že propadla i k nějaký sektě. Myslíte, že i to mělo vliv na to odloučení od rodiny? Je to možný, není to žádné tajemství. Byla to sekta Hnutí Grálu, tuším. A myslím si, že to mělo taky podstatný vliv na její pozdější vlastně chování, jo. Ale ta nemoc tam taky sehrála roli, jakože už prostě nechtěla tolik mezi lidi.